ráji na zemi. Pod hradiskem řeka se stříbrní. Slunce zde má svoje výsluní. Kachny a rackové mohou tu snít. Je zde ráj na zemi a božský klid. Hluk města sotva sem dolehne, ráno či v pravé poledne. Když ulice přepadne zmatek a chvat, sem chodí slunce plápolat. Perla Moravy, když tma ke mně uléhá do lůžka, když letní noc na zvony kostelu vyhrává, když měsíc je velká světluška na věži chrámu svatého Václava, když hvězdy naprší do vína, co pomalu stoupá půl noci do hlavy. Konečně stíší se, konečně usíná. Tajemná Olomouc, ta perla Moravy. Klášter Hradisko. Slunce pochytá temné stíny a oblaka z nich jak baldachíny rozvěsí nad Eskoriál zhané. Hradisko září do daleka, třeba že nebe je jako deka a počasí uplakané. Klášteře s kovanými vraty, benediktýny a premonstráty, kteří tu kdysi dlouhá léta žili, architektonické drahokamy a knihy se zlatými ořízkami i dnes by okouzlili. Olomoucká katedrála. Slunce na západě nachoví a na katedrále z Krajkoví utkané z pískovce růžově vyzdobilo. V místech té starobylé slávy vítr příběhy odvypráví,
jak město v dávných časech sny své snilo. Klenbou se nese ozvěna, z kropenky voda svěcená, koulí se jako perly po podlaze. Ve vzduchu visí nehnutě, z kamene vyrostlé perutě, a za vitráží padne tma černá jako saze. Olomoucké mosty. Mosty, které překračují řeku, co tu běží od počátku věků, utápí se v krásných vidinách, vždy když na ně prší hvězdný prach. Říční proud se o pilíře láme, šumí písně notoricky známé. Olomoucké mosty uspává tajuplná řeka Morava. Olomouc v mlze. Mlha je stříbrem posetá. V závojích snad anděl přilétá, když nad městem slunce ještě podřimuje. Olomouc kouzlem se promění. Je jako sen, jako mámení, když po ránu v průsvitném oparu tiše pluje. Až mlha rozhrne závěsy, až slunce se nad věže zavěsí, procitnou ulice do hlomozu a spěchu. Olomouc kouzlem se promění. Bude jak sen, jako mámení, jak jásavé struny i hluboké tóny dechů. Usměvavá Olomouc. Svěží zeleň zdobí Bezručovy sady. Rododendrony tu vánek načechrává. Jaro už sem přišlo, jaro už je tady. Olomouc je rázem celá usměvavá. Vzbudila se dneska do kouzelného rána, když se ze všech věží rozezněly zvony. Olomouc je květem celá obsypaná. Barvami jen hýří a pohádkově voní.
Jarní symfonie. Nad lotosové magnolie Olomouc nebe pozvedla. Z parku zní ptačí symfonie, co jarem je celá posedlá. Květy a vůně, hebká tráva, slunce s přelivem ve vlasech. Městu se zatočila hlava. Z té vůně málem ztrácí dech. Šeříková vůně. Uzemdlenost padá na šeříky, stále však jarem krásně voní. Ta vůně snad dokáže rozhoupat zvony a žal změnit na šťastné okamžiky. V korunní pevnostce vítří zdvih, jak oči, co v oblacích hledají spásu. Nakonec zmizí v hlubinách času, než šeřík zas rozkvete v ulicích. Rozárium. Olomouc letní přehánka hladí a v nadýchaném krajkoví rozárium hned růžový, jak červánek, jak rty, co k lásce svádí. Když po křehkých plácích kapky kanou, růže se celá rozáří. S duhovým úsměvem na tváři hrají si s deštěm na pinkanou. Jezírko v parku. Rusalky u jezírka tančí jak popeří. Olomouc okouzlili zelenou kadeří. Když měsíc poroučí se a noc má na mále, do trávy rozhazují stříbrné korále. Svítání zamihotá v košatých korunách. Rusalky u jezírka už tančí jenom v snách. Nekonečný čas. Morava do dály odnáší čas. Spitá vodou je pod obraz. Střeží svědci pradávné minulosti. Rýžujeme v ní zlato hvězd, když začínají břehy kvést a když nás naše láska vřele hostí. Olomouc věčně mladá je, nad časem vždycky vyhraje. Minula ve svých ulicích mnohá staletí. Rozhoupává zvon za zvonem a ve svítání na chovém z letité krásy probouzí mnohdy dojetí.
Zpívající fontána. Bláznivé léto už běží vstříc podzimu. Dávno se nevoní parfémem z jasmínu. V aleji v parku, až fontána dospívá, po létu zbude jen vzpomínka mámivá. Na větvích stromů, když listí rozkvete, vítr hned důkladně pěšiny vymete a po celém městě pozlátka rozhází. V alejích rozvěsí barevné obrazy. Tanec na rozloučenou. U vody hýří dnes zlatá a zelená. Podzim se rozhodl na stará kolena na břehu Moravy zatančit čtverilku s naivním úsměvem barokních andílků. Po tanci rozvěsil palety za ploty. Olmouc září hned jak vzácné klenoty. Podzimu oplatí nadšenou ovací za tanec, za radost, za barevnou romanci. Chorál. K obloze, která má barvu cínu, z kláštera mnichů kapucínů nesou se zvučné chorály. Jako na křídlech netopírů vítr je odnese do vesmíru a tajemstvím je zahalí. V klikatých uličkách chorál se nese. Pod těmi tóny my touláme se s velikou pokorou po špičkách. Olomouc je celá rozsvícená. Lehce jí padají na ramena latinská píseň a hvězdný prach.